Slečno, můžete mě říct pár slovíček? Proč je pro vás víra důležitá? No, tak mě to jako pomáhá v životě. Opravdu, když mám něco těžkého, nebo nejenom těžkého, tak každodenní jako... Ano. Víra prostě nás tím provází, už odmala chodíme do kostela, ale není to takové jako, že by jsme jako zakrněli, ale a i to vidím v těch krojách, prostě takhle to vzniklo, začalo to prostě s vírou a líbí se mně, že je to pořád spojené, i když teďka už se to trochu vytrácí. Co máte spoustu neznámých kamarádek a podobně. Proč si myslíte, že ta moderní doba přináší to, že člověk prostě ztrácí víru nebo ji neobjevil? No není to teďka úplně už v módě, no. Jako možná církev někoho pobuřuje, nebo má takové jakoby názory konzervativní. Teďka třeba LGBTQ+ a podobně. Rozumím. Mně se to nenosí, no. A řekněte mě, vy jste sama vzpomněla LGBT lidé, jaký je váš vztah třeba, kdyby byl průvod, včera byl průvod, že jo, Prague, šla byste jít do takového průvodu? Já bych asi vyloženě nešla, ale nejsem proti tomu, jako láska je láska za mě a neměli bychom to odsuzovat, no. A jestli se můžu zeptat, stejný pro manželství stejnopohlavních párů? Já upřímně teda, ano, ale úplně mě vadí trošku to slovíčko manželství, teda za mě, kdy já to vnímám fakt odmala jako svazek muže a ženy. Mm-hmm. A rozumím tomu, že registrované partnerství nezní dobře, opravdu se registrují vozidla a podobně. Za mě by třeba to slovíčko mohlo být partnerství, ale já úplně nechci do toho zabrušovat. Mm-hmm. Pro mě manželství je svazek muže a ženy. Víte co, moc vám děkuju. A ještě mě řekněte, cítíte, že to Moravské studujete někde, chodíte někde? Už pracuju. A kde pracujete, tady v regionu? Pracuji v Brně. V Brně. Cítíte ještě, že ta moravská dědina a ta naše moravské Slovácko má něco do sebe, že říká se, nebo dřív se říkalo, je to taková jako výjimečná část, kde lidi mají vztah k tradicím, k víře, dá se říct, že tady hodně se pracuje, možná ještě víc než jinde, do toho samozřejmě půda a další. Jak to vnímáte ze svého? Určitě třeba i z té vesnice, odkud pocházím, z Bukovan, tam za mě cítím strašně jako velkou podporu. Jednak je tam chasa, ta skupina mladých, která opravdu dodržuje tradice. Jsou tam nad námi ti starší, ženský, mužský sbor, kteří nám pomáhají, když někde škobrtneme nebo nevíme, co zrovna obléct na sebe. Takže nám poradí a za mě je to hrozně jako silné. A vidím to i třeba, když bereme kamarády z Brna sem na hody, tak oni taky cítí, že je to úplně jiné. Jako, ta soudržnost, že opravdu jdeme k dalším kamarádům do sklípku, tam jim nalejou, že se takhle bavíme prostě všichni spolu, chodíme spolu na ty akce. Je to strašně silné za mě a jsem ráda, že jsem se narodila tady. Souvisíte s tou vírou třeba rodičům, že jste dostala jméno Zdislava? Ano, ano, máme takové jako české jména se sestrama svaté. Rodiče vás vedli k víře, vedou k víře. A řekněte mě, jste samozřejmě, když jsme si povídali, vy jste za to samozřejmě ráda, nebo jak vy to vnímáte, když jste byla vychovávána? No měla jsem určitě období, kdy jsem se cítila být do něčeho tlačená. Za mě dávat dobrý příklad je super, vést děti k víře, ale nesmí to být na silu, nesmí to být tak, teď se oblečeš, půjdeš, prostě přesto nejede vlak, nebo půjdeš v kroji tady na tu slavnost, je pouť, musíš se obléct. Za mě by to nemělo být na sou, protože pak ty děti kolikrát od toho utíkají. Podívejte, máte pocit, že mladí lidé, pokud je o víru, když mezi nimi se pohybujete, že přece jenom se mění i ty generace, že třeba naše asi babičky, prababičky přece jenom byly přísnější na ty věci kolem a možná by netolerovali třeba zrovna věci, jako jsme se bavili LGBT lidé, když možná, nebo některé určitě ano, cítíte, že se mění i jakoby pohled mladých lidí, kteří se pohybují kolem víry, mají v sobě víru? Myslím si, že ano, nemůžu mluvit za všechny, ale vnímám to tak, že opravdu vidím tam tu změnu,
je i ta změna třeba, co se týče slavení těch mší. Mladí jsou více třeba na nějaké jako modernější zpěvy, více tam chtějí mít zakomponované nějaké i nástroje, jako klávesy, elektrické kytary a podobně. Takže občas se říkalo, že lidé na moravském Slovácku, my někteří ti starší, nejsou tak tolerantní k něčemu jiného. Myslíte, že i toto se mění u mladých lidí, kteří vyrůstají v tomto prostředí? Já si myslím, že ano, protože jsou tím nějak jako masírováni zvenčí a jsou to otázky, na které teď musí odpovídat, musí čelit, musí se na to udělat názor, ta doba se mění, takže mně přijde logické, že i jakoby ten postoj, co se týče té víry na ty moderní otázky, se musí měnit. Děkuju vám, děkuju.